Kouče má jednu gigli zničovat, tak tam je overall. Nicméně pokud vidíte, že vlastně ten půl je rychlejší, on ho šel na desíce a on vlastně může zerkít ten půl i na šestce, tak pokud si myslíte, že byste to s tím two gatem neobránil, tak vůbec vám vlastně nebrání nic v tom, místo té druhé gate je hodit forge, rychle se zavolovat tím dalším pylonem, jako jsem to udělal já, ale nechat ho dostavit a začít pak stavět kanon zatím. Tím budete naprosto safe, víceméně máte lepší ekonomiku, protože máte 12 až 14 prop, což jsem měl i já. A soupeř má jenom 6-6 dron s tím, že může začít dronovat, ale musí nejdřív postavit queenu a teprve pak může začít lépe dronovat a vy jste vlastně ahead s probama a máte lepší ekonomiku a nemáte tak špatný tech, protože si můžete hnedka hodit gasy a můžete si hodit cybercore a nejste určitě pozadu. To je důležité si uvědomit asi, že Ano, vlastně no. nejdůležitější je, že on má jenom 6 dronů, Je respektive tak. podle toho, kolik udělal, na kolika těch dronách udělal ten půl a i podle toho třeba si hodit ty dvě gateway nebo gateway a jak jsi říkal, pokud si nejsem úplně jistý, tak si hodit místo té druhé gateway forčku a klidně i kanon. To je ono, protože když vidíte, že už byste nestihli tu druhou gateway nějaký využít, třeba postavit dalšího zlota navíc nebo takhle, tak určitě hodit forge, zavolovat se pylonem a hodit si tam kanon. Tím jste naprosto safe, postavíte si zlota, jdete gasy a pak už vlastně jste, při nejhorším jste na tom stejně se Zergem, ale většinou jste malinko, malinko vepředu, protože on hodně postavil Zerlingů, kteří mu jsou teďka na nic a má málo dron. Tak jo, takže to bylo asi 10 půl. A podíváme se teda teďka na Torzeina. Podíváme se na Torzejna. Tady když jsem ho viděl na zeleně, tak jsem si vůbec nebyl jistý, protože Torzejnem jsem hrál na ledu opravdu párkrát, asi tak dvakrát nebo třikrát a vždycky šel něco jiného. Ale jak jsem říkal, tak zeleně je mapa, která je velice, velice dobrá na 1-1-1, takže tady jsem trošičku jsem se toho bál, aby to nešel, ale nakonec to šlo a podařilo se mi to ubránit. Takže já tady jenom šířím linky a vrhneme se do toho posledního, do toho 1-1-1. Bylo to teda na ladderu, jak jsi říkal, Bylo to na a ladru. hodilo vám to k Sylnagu. Už si tak nějak počítal s tím, že to bude to 1-1-1, nebo ses podle toho, co naskautuješ, sis upravil tu svoji strategii? Trošku jsem se toho bál, protože poslední dobou, ještě tohle je malinko trošičku dozadu, to bylo, už to bylo myslím, že po updateu, ale je to tak nějaké 2-3 týdny dozadu, tak tam jsem se toho trošičku bál, protože v tu chvilku ještě chodilo spousta teranů, chodilo to 1-1-1 a zejména Zelnaga je na to mapa, kde vlastně to 1-1-1 je skoro nejsilnější. Tady je strašně, strašně špatný ten prostor před vaší naturálkou, který je uzonký, on tam rozloží siege tanky, začne tam stavět bunkry a vy, když tam půjdete se spoustou zelotů, tak vám to všechno poumírá a strašně špatně se proti tomu brání tady na té mapě. Takže já to odstartuju 3, 2, 1, teď. A máš teda Torzeina. Have fun. A jo, jak budeš scoutovat? Budeš scoutovat na 12, nebo jak jsi No, říkal, to 1-1-1 se hrálo hodně často na tom patchi 1-4-0, nebo proti terénům jsou tu na 12, protože tou devítkovou probou byste toho nenaskautovali víc, zejména na těch dvojkových mapách, tak tam vlastně jste v té bázi toho vašeho soupeře velice rychle a devítkovou probou bych nenaskautoval o nic víc, maximálně bych se snažil třeba ho nějak vyrušit, trošičku mu nakousat SCVčko a tak, ale to vlastně nejsou žádné ekonomické ztráty pro nich téměř. A pro mě by to znamenalo poslat tu probu dřív, to znamená nějakou minutu zhruba by ta proba netěžila a to je zase několik minerálů pro mě, které by mi pak chyběly. Je proti Taranovi i důležité postavení třeba prvních dvou pylonů nebo i té gateway? Tam vlastně proti Terranovi se snažíte jít ten normální opening Gateway Cybercore a potom posházíte ten druhý pylon na vrcholce, kdy vidíte, co ten váš soupeř jde, jestli jde techláp, nebo jestli jde bunkr na rampě, nebo takhle, tak se rozhodujete potom dál, co vlastně půjdete, vy sami za billboardy. Ale spíš jsem myslel jako, že postavení těch budov, Jo, jestli... jako myslíš o rozmístění. Rozmístění budov, to si myslíš ty takový. Tak víceméně důležitý to bylo dříve. Já jsem zejména na Zelnaze, jsem si to tehdy trénoval. Vlastně jsem si dával pylon, aby vlastně za ten gas, jak si beru, tak jsem si ho dával ke straně, aby tam nemohli projet helioni. A to byl ten jediný důvod, proč byste si dělali sim city právě na to projíždění helionů. Vlastně, že by vám dropnul heliony do báze a abyste třeba zablokovali ten průchod k probám jednou jednotkou. Nicméně už jsem to přestal dělat, protože pak vám to vlastně vadí při dropování jiných jednotek,
kdy vlastně on dropne na jedné straně toho vašeho wallu jednotky a vy tam přijdete se Stalkery a se Zeloty a on to nabere zpátky do medivaku a dropne to za vaší mineral lineu, tak vy než se tam dostanete, tak vám zabije třeba 10 prop a zase to veme a zase to hodí na druhou stranu a strašně špatně se proti tomu potom brání, takže já jsem odpustil od toho stavět si to SimCity a spíš se bráním tím, že lépe scoutuju a když bych viděl nějakou možnost Helionu, tak radši ty jednotky už mám přímo v mineral lineu a bráním se proti tomu právě tam. A teď si naskautoval, že on vlastně vůbec neměl tu vol, nestavil ani to první supply depot vlastně v tom, na té rampě, takže co jsi si teďka říkal? A vlastně naskautoval si Baraxi, naskautoval si jeden gas a že tam bude Orbital Command. Někteří trani rádi si volují vlastně rampu se supply depoty a buď to Baraxi nebo bunkrem. Někteří trani to zase jako volí, že tam hodí jenom bunkr a vlastně nevolují to. Takže přímo ten vol zatím nic neznamená. Většinou to nasvědčuje akorát, když to voluje, takže to bude nějaký tech, nebo že to bude rychlá expanze, že to nebude agrese, když se snaží volovat. Nicméně teďka tam jedu s probou a ta proba je načasovaná tak, aby viděla případnou druhou budovu nebo vlastně addon, který na těch baraksech. Addon se mi nepodařilo vidět, protože to velice dobře zamikroval. Nicméně viděl jsem druhou budovu a to byla faktorka, takže v tuhle chvilku jsem předpokládal už 1-1-1, protože jak jsem již říkal dříve, tak Zelnaga je na to mapa a když vidíte faktorku, tak skoro nic to vlastně už nemůže udělat nějak efektivního pro vás, maximálně nějaké cloakbenchy do expanze nebo něco takového, ale proti tomu i ten můj build, který vlastně půjdu, tak je safe. A stihl jsi na tu budovu kliknout? Přece jenom by to mohlo být i třeba druhé baraksy. No, byla to fakt chvilička, ale podařilo se mi tehdy na to kliknout, což jsem byl rád, protože když bych viděl takovouhle budovu a nevím, co by to bylo, tak bych musel očekávat oboje a musel bych tam jít skautovat třeba s druhou probou nebo něco takového, takže to bylo už potom hodně těžké a nevěděl bych, co vlastně jde ten Torzeň. Teďka vlastně si skoro obětoval svýho stalkera, mělo to důvod, potřeboval se podívat na tu rampu, jakou informaci si hledal? Chtěl jsem se podívat, jestli má hodně mariňáků, jestli tedy šel reaktor, nebo jestli vlastně těch mariňáků má méně. Viděl jsem, že těch mariňáků měl 5, což vlastně po tom, co měl jedno, mi dalo tak nějak vědět po tom čase, že vlastně udělal 2 kola mariňáků po 2. Ale nechtěl jsem samozřejmě dostat tolik damage do toho stalkera, ale musel jsem se na to podívat, no, jestli to tam má nebo ne. A hledal jsi třeba i bunkr? Bunkr taky, protože když vyšel bunkr, tak vím, že určitě by mě to utvrdilo v tom, že to bude 1-1. Kdyby tam byl ten bunkr, tak bych věděl, že se bojí nějaké agrese, takže by mi to jednoznačně řeklo, že už to bude nějaký tech. Samozřejmě on může jít faktorku a může to jít do expanze nějak jako divně, ale tady, když jsem viděl, že tam ten bunkr není, tak Torzeň se byl asi hodně jistý tím svým buildem a nechtěl ztrácet ty minerály na ten bunkr. Položil se teda expanze je dobrá proti tomu 1-1-1, protože i tím se zdrží. Už vidíme, že si dělá myslím druhou benchí, ne, zatím první. A má spoustu mariňáků, bude se dělat i siege mod, nebo byl to takový ten 1-1 bez toho siege? Myslím si, že on ten siege mod bude dělat. Teďka já se koukám, já jsem v tomhle buildu nějak vynechal robo. Tady chcete mít i robo právě na observera, protože je tam možnost na cloakovaný benchí. Já jsem to robo neudělal a dělal jsem ho myslím, že až trošičku později. To teďka začnu, pokud se nemýlím. Ale to robo teďka už je pozdě. To robo se snažíte hodit okolo 6. minuty a teprve pak nahodit ty další gateway. Protože když vyšel klouk benchí, tak vlastně ta benchí, která teďka přiletí do týmu Mineral Liner, když by se zakoukovala, tak já ztratím třeba 10-15 prop, nějaký mining time a to by byla víceméně GG. Takže tady se snažíte hodit to robo ještě před těmi dalšími dvěma gatewayemi. Abyste měli toho rychlého observera, abyste se ubránili proti těm cloakbenchům. Vidíme, že nemá žádného stalkera, má to nějaký důvod? Mám stalkery, ale očekával jsem vlastně, že přiletí s tou benchí do té hlavní mineral lane, takže už mi tam čekají ty dva stalkerové. A vlastně se zbytkem armády jsem čekal na naturalce právě, když by přiletěl tam, takže jsem měl 5 centry na jedné straně a 2 stalky na druhé. Viděl jsi dvě benchí, co ti to napoví vlastně dvě benchiny? Takže pokračuje dále s tím buildem a počká se podívám, já dělal ten sičtech. Vlastně tím, že dělal dále ty benchy, že to nebyla jenom jedna, tak jsem si myslel, že to bude ten 1-1-1, že vlastně půjde tu agresi. Nicméně tady už normálně máte observa a vidíte, že jde jakoby tu agresi, takže se můžete připravit tím, že budete stavět další immortaly a nějak se ubráníte, no. Je tady, už jsi viděl teďka s těma stalkerama i ty SCVčka. Když jsi měl vlastně takhle pozdě to robo, není lepší udělat hned toho Immortála, nebo upřednostnil si Observera? Má to nějaký důvod?
To jsem viděl ty benchy a trošku jsem se bál toho Mhm, klouku. jo. Strašně jsem se lekl, že jsem vlastně měl tu robota pozdě, takže jsem okamžitě začal knoubustovat ven observa. A toho Immortala začínám hnedka následně potom a snažím se dostat co nejvíc ven, aby natankovali ten damage těch siege tanků. Tady je velice důležité to ještě, co jsem udělal, že vlastně jsem šel dopředu s těmi stalkery a donutil jsem to Zeyna poprvé sjíždnout. On vlastně se potom začne posouvat velice pomalu a vám to koupí třeba minutku, minutku a půl času na to, abyste dostali co nejvíce jednotek ven a mohli se tím lépe ubránit. Teďka, co je tady důležité, kde se bránit, v jaké části, jestli je to dobrý na rampě nebo někde v čouku mezi třeba Vespin Geyserem a tím Nexusem, tou přirozenou expou, kde je to nejlepší? Snažíte se vlastně zpomalit svého soupeře, aby nedostřelil na ten váš Nexus a čekáte, až prostě začne vycházet trošičku ven do otevřeného prostoru. Nebo než začne stavět bunkry. Ve chvíli, kdy začne stavět bunkry, což já jsem viděl, tak jdete do útoku. A já jdu vlastně se dvěma Immortaly, což je velice dobrý počet, protože nemá pouze tři síčtenky. Snažíte se fokusovat s těmi Immortaly buď to bunkry, anebo síčtenky. A se svými stalkery fokusujete zase benchy. Tady se mi podařilo sniknout hodně armády, ale už to byla taková velice nepříjemná pozice, protože mi skončili Guardian Shieldy, umřeli sentry, tak jsem se stáhnul a počkal na další produkční cyklus vlastně zelotů. S tím, že jsem ubránil ty síčtenky, které mi střílely na ten Nexus a v tuhle chvilku se stáhnul a budu jenom mikrovat těmi stalkery, abych vlastně zabil nějaké nadbytečné jednotky, protože se snažíte co nejvíce zabít a vlastně co nejméně ztratit pomocí těch stalkerů. A teď tam vidíš spoustu marňáků, navarpoval si kolo stalkerů, nejsou třeba zaloti lepší proti takovéhle mase marňáků? Jsou lepší právě proti síčtenkům, ale když má takovouhle masu marňáků, tak můžete s těmi stalkery mikrovat a vlastně rozplitovávat je a ty marňáci jsou proti stalkerům, samotní marňáci bez týmu jsou velice špatní. Takže já jsem udělal kolo stalkerů, abych vlastně měl víc těch stalkerů a čekal jsem ještě na jedno kolo zelotu, abych mohl zautočit s těmi znovu dvěmi Immortaly, protože ty stalkerové vlastně teďka budou dělat obrovský damage do těch marňáků a i do těch síčtanků. Znova se snažíte fokusovat s těmi Immortaly síčtanky, se zeloty jdete do marňáků a se stalky ze zadu, protože už tam nejsou žádný benchy, tak můžete vlastně fokusovat buď to siege tanky, anebo bunky. A teďka si mu zabil, myslím, všechny ty tanky, nebo mu tam zbyl jeden, tak. Ale furt tam má ty dva bunkry. Je potřeba se zase stáhnout. Snažíte se vlastně ztratit co nejméně jednotek, protože máte lepší ekonomiku. Mně se dokonce podařilo to udělat bez stáhnutí prop, což je velice dobrý, protože teďka mám vlastně extrémně dobrou ekonomiku. A spolu s vlastně dalšíma produkčníma cyklama, tak můžu stavit i Immortaly. Takže v tuhle chvilku vždycky jenom zabiju co nejvíc a ve chvíli, kdy myslím, že už dostávám větší damage než on, tak se vlastně stáhnu a počkám se na další produkční cyklus. Podle čeho se rozhoduješ, že si uděláš kolo stalkerů nebo kolo zelotů? Kolo zelotů vždycky udělám, nebo víceméně kola zelotů dělám, když mi docházejí. Ve chvíli, kdy mám třeba jenom stalker Immortal, tak je potřeba samozřejmě dělat hodně zelotů. Nicméně ty kola stalkerů dělám, když vidím, že mám nedostatek stalkerů na benchí, nebo když vidím, že mám maximum marňáků, tak abych je mohl dobře mikrovat, ale ty zeloti jsou potřeba jako mít shield, protože nemůžete jít třeba takhle se stalker, jako to dělám já. Tak když by tam byly dva, tři tanky, tak prostě jeden výstřel by zabil všechny stalkery a radši dopředu pošlu Immortaly a zeloty, který vlastně dostanou ten damage a nebudou tolik umírat. Když takhle pokračuje ten terén v té agresi, co si říkáš? Jakože pořád je v tom all-inu, nebo je v all-inu, nedělá třeba expanzi. Expo? Právě, když jde takhle dál do té agresy, tak nemůže dělat expo, protože když by dělal expo a šel takhle do agresy, tak to nedává smysl, protože by dal 400 minerálů do expy a ta jeho agresa by byla slabší, takže buď to teraní chodí agresi dál, anebo si hážou expu a stáhnou se všemi jednotkami a snaží se bránit do svojí rampy. Tvrzení pokračoval dál, protože v tuhle chvilku on kdyby se hodil expu, tak já už jsem měl vlastně dvě těžící mineral liney, nestáhnul jsem ani jednu probu, pouze jsem jich pár ztratil proti těm blinčí. Víceméně jsem mohl produkovat jak zhruba Immortaly, tak dělat kola stalkerů a zelotů vlastně nepřerušeně, takže jsem měl o hodně lepší ekonomiku než ona, díky tomu i lepší armádu. Takže to si vlastně obránil ten 1-1-1. Určitě se i na něj někdy prohrál, v čem uděláš chybu, nebo v čem se hodně dělá chyba při brání tohohle z toho all-inu? Tady je velice důležité, abyste z začátku vlastně udělali to robot co nejrychleji. To, jak jste viděli, že jsem já šel tím stalkem nahoru, tak když bych tam viděl lépe, nebo viděl bych ten bunkr, tak by mi to jednoznačně řeklo, že to je ten tech a šel bych to robot trošičku rychleji. A díky tomu bych mohl vyknoubustovat observera, viděl bych, že to je teda 1-1-1. A v tu chvilku je strašně důležité, abyste si rozplitovali armádu, zejména střelecké jednotky. A třeba dva, tři stalkery si poslali dozadu a zbytek stalků, pokud máte stalky a sentry, poslali zase dopředu na tu druhou mineral lineu a bránil se proti těm benchy. Je strašně důležité, abyste nestráceli zbytečně proby.
snažíte se dostat na počet vlastně, aby vám na každé minerálně těžilo 16 prop, s tím, že máte dva gasy, které, kde vám těží 6 prop. Počet je takový lehce magický, protože vlastně máte největší ekonomiku, kterou můžete mít bez toho, aniž byste